Ahoj, kačičky, já jsem Mikko, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska bude takové nostalgické speciální videjko, když se kouknu trošku za sebe, vidíte to. Pádně dneska tady nejsem sám, už slyšíš, že smích tady nějakýho chlapečka a... Čau! Kámo, co jsi udělal? Každopádně, když si spojíte tady ten Kukyho skin tady s touhle nádhernou arénou, tak vám asi dojde, že dneska to bude taková trošku schovávačka. Já jsem to tak čekal, kámo. No, každopádně, pokud na tomhle videu dáte 4000 lajků, tak se můžete v dalším díle těšit na webku, takže určitě lajkujte a sdílejte tohle video kámošům, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Každopádně do komentářů nám můžete napsat, jaký další blok byste chtěli vidět. Každopádně do konce tohoto roku bych rád dal 150 000 odběratelů, takže budu moc rád, když si zanecháš odběr na tomhle kanále. YouTube má teďka trošku problémy, takže si zkontroluj, jestli prostě odběr máš, jestli tam máš ten zvoneček nádherný, aby si nepřišel o žádný videjko. No, každopádně, já už nebudu natávat. Jdeme se schovávat, nebo spíš tady. Kuky se jde schovávat. Já se jdu schovávat. Já jdu zabíjet. Takže rychle k pravidlům. Kuky má vlastně 5 minut časový limit. Pokud do 5 minut ho nenajdu, tak jsem prohrál. Já mám tady tenhle nádherný meč, který dává na jeden hit. A Kuky máš taky 3 lahvičky, který mám jakoby může dát nápovědu, když si od ní zažádám, aby jakoby je vyhodil. Takže jo, Kuky, máš 20 sekund, můžeš se jít schovat. Jo, jo, už nebudeme natávat. Jdeme 20. 19. Já bych teda jenom rád podotknul, že v mém díle jsem dostal dost na p***le v posledním kole. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a let's go, jdeme na to, jdeme tě najít, kamaráde. Nevím, ty brděl. Hele, uvidíme, jak ty Spine žije, budu jakoby lepší než ta tvoje knihovna, jestli to bude lepší, horší, uvidíme. Každopádně našel jsem fakt skin, který vypadá úplně jak textura toho sponže, takže možná budeš mít jakoby štěstí a nenajdu tě. Každopádně hoď lahvičku, prosím. Hodil jsi? Mhm. Fakt? Jo. Tak jsem neslyšel ani prdka. A už mi tiká čas a už já bych si mohl dát jako teoreticky tady tohle sto, když nepřevěším. To je úplně jedno, já mám ten Godsword, jo. Takže... A já vlastně, to je můžu sundat i tak. Mě, slyšíte na hlas moje kroky, mám Minecraft zvuky na stovku, abych mohl slyšet, když by Kuky od někud zdrhal, aby slyšel on i mě. Bude taky tak, že prostě jakoby na poslední sekundu mě zase zabiješ. Hele, uvidíme, každý hrajem dvě hry, takže možná to no, jako ještě, ještě mám šanci. Ale tady jsou dobrý zákruty, to ani nevím, že jsme tady udělali, ty brďo. Jsou docela nepříjemné. Jako jo, no. Teďka jsi reagoval docela divně, neslyšíš mě náhodou, jak tady dupu? Já jsem tě slyšel třeba tak před půl minutou právě a teďka jsem šel celou dobu se shiftem, abych právě jakoby byl jako to, jak jsem se jako soustředil a díval prostě všude jako F5, takže teďka jsem zase safe. Já se normálně teďka bojím zase chodit, to je hrozný. A ten span žesky tak jako... Nice. Dupe? No právě. Já přemýšlím, že se mám hnout. Mám poslední lahvičku? Máš, no. Tak dej. No. To si děláš srandu, kámo, ty jsi zdrhlo. Kolik mám času? Já nevím. Minutu. To dám, aspoň v tým videu. Kde seš? Ty trolíš. Mega trolíš. Ne. Kolik mám času? Ještě 4 minuty. Takže jsem vyhrál? Ne, ještě ne. Jakože jo, ono to jakože bude p***a potom? No, možná už teď. Yes! Vyletím, kde jsi byl? Kde jsi byl? Ne! Ne! Jsi nevytrolil! Ty jsi na spawnu! Takže jsme v další arence, 2 ze 4 a teďka mě ta bude na oplátku lovit Kuky. OK, dobře. To tady takhle projdu hezky, pohodlně. 10. Já mám, ale ta arena je fakt docela velká. To za 20 sekund máš co udělat, abys to vůbec tady prošel. 2, 1. A spouštím ti tvoji časomíru a jdu si pro tebe ikonečku můj. No. Já si teďka najdu nějakou pořádnou taktičku. Taktičku, chápeš, jakože tak a tyčka. Aha. To zase nesmí, protože za chvilku umřeš pod mým krásným mečíkem, který mu říkám... Meč. Špenát. Nice. Já se hrozně bojím. Já jako podobně reálně, kdybych já fakt tady jenom prostě jako utíkal a ty taky, tak prostě jakoby já budu tak úplně z toho vymletý, že já prostě nepoznám, že to ty a utíkáš ty. Já reálně jsem ještě nenašel místo. Pojíš? Chovat, počkej, ne, právě, ty furt chodíš? Jo, já furt chodím, kámo. Já jsem se taky ztratil, já jsem furt jenom kruhu. This is not okay. This needs to stop now. Já jsem se tak lekl. Já jsem otevřel inventář z toho. Tak teď škoda, že tady nebyla webka. Lidi, dejte like teďka, pokud jste to ještě nedali, aby jsem měl větší štěstí v tomhle videu, prosím. Hnedka takový víc easy, kámo, když to video můžeš točit v tom kreativu. A ne jako roleplay v survivalu. Aby ti tam pak někdo nenával, že nemáš HP bar. 20. Ty tady hodím nějakou úplně ultra hudbu, kámo.
10, kámo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Začíná souboj titánů. Souboj největších dvou roleplayových velikánů na české scéně. A já dělím toho velikánu. Protože nikdo už roleplay netočí. Teda, právně. Romína bych nezařazoval do této kategorie. Ježiš. On, ne! Ne! On mě volá Herobrine! Vůbec jsem teďka dokážu ten RG představit. Yes, přesně. A teďka tam dám kačenku, aby to bylo ještě víc vtipný. Tak a teďka tam bude ten smějící se ten Risitas, ten španělský týpek. A teďka ještě to řeknu. To je mega vtipný. A teďka řeknu ještě. Pakoše! Tak a teďka tam znova, chápeš? Jestli ty mě zase vytrolíš a budeš zase někde na spawnu. A teď ten dan. Oh, hold on. A já, Lidá. Zavadl nový právě to, že pokud si myslíš, že minulý, že jako mi minulý to ubyvá rychle, tak fakt si zkus zahrát tady tuhle hru, to ubyká stát hej, a to je pravda, to je pravda. Tak plank prostě. Si začnete vážit času, kámo, totálně. Myslím, že dej lahvičku. Dals. Tady je XPčko, ty jsi byl tady. Ty zase slyšel, že jo? Jo, slyšel. Ne, já jsem tě ztratil. Poslední dvě minuty. Kámo, já jsem tě ztratil. Ty, já jsem tě úplně slyšel, jak poslední minuta. Já jsem tě úplně slyšel, jak... Už po druhý, já jsem... Ty jsi mi kámo zastřel tak 5 bloků ode mě. 20 sekund. Aha, super. Šel jsem na spam, tam nejseš výjimečně. Já jsem tam chtěl jít, kámo, ale já jsem si řekl, ta tam půjde teďka určitě. A já jsem tě pak jestli slyšel, jak skloně mě prošel. Kámo, jo. Čum, já jsem byl, poprvé jsem byl tady takhle z někde. No tam zhodil lahvičku, ano, no, tady někde zhodil lahvičku. No a pak jsem byl na mém oblíbeném místě tady takhle, tady jsem byl. 20. Už? 15. Hýbeš se nebo ne? Ne. Podle dáš? Takže už máš jako stanovou pozici, jo? Už mám pozici. Jako ono to není kámo, ale ještě jako, čím bys tady hraješ, tak tím by se tady orientuješ a víš, že jako nějaký fakt dobrý spoty. Ti nechci říkat svůj taktiku, kterou teďka mám, jako kterou hledám, jo? Takže já to takhle nebudu nějak moc komentovat, jak to ještě jako hledám a spíš jako budu jenom říkat své postupy, jak to tady jako probíhá. Ale zatím jsem tě jako nenašel, takový poznatek jenom, abys věděl. No tak to jsem si všiml, že jsi mě nenašel. Už jsi slyšel? První minuta out, ano, slyšel jsem tě. A hodně jsem se bál. Ne, neslyšíš mě na hru teďka? Ne, bez tak shiftuješ. Já jsem tě třeba slyšel. No, řekněme, že teďka tu bude fakt tryhardit, protože to hodně velký tryhardění. Kámo, já to hodně tryhardím teďka. Já se snažím obhájit můj titul. Na to mám už jenom 3 minuty. Vzhledem k tomu, že já úplně lehce poznám, jsi ty nervózní. A s tím pádem si dělá snažím furt. Já jsem teďka nervózní furt, kámo, takže mě, to je úplně jedno teďka. Že ještě nádherný čas na to, abych tě zabil, čalíko, ne? No tak. Čau. Tady není kam jít, já jsem myslel, že tam je cesta, kámo. Nech mě. Easy. Takže lidi, já bych tohle videjko shrnul asi jako jeden velký fail. No jako, takže doufám, že se vám aspoň teda trošku líbilo. Pokud ano, ještě se na like, tak to teda naprav a v dalším díle dáme webku. No nic, tohle bude z tohle videa už všechno. Díky moc, že to viděl až sem. A zatím se mějte, takže ej hoj! Ikon. Nazdár!